a také předsedou, pardon, místopředsedou spolku Fórum Věda žije, které se zabývá obrovskou spoustou věcí, kromě toho, že se zabývá advokační činností, tak se zaměřuje i na etické a morální aspekty vědní politiky, což zní zajímavě. Takže doufám, že si přednášku užijete a i vzhledem k tomu, že dopisujete seminární práce a tak dále, tak doufám, že pro vás bude i užitečná přednáška o tom, jak se nedopouštět predátorských praktik ve vědě. Tak už tímto předávám slovo panu doktorovi. Jo, já děkuju. Všechny vás vítám na přednášce teda. Já se teda pokusím ještě nasdílet to okno. Screen. Aha. Vidíte teďka ten slide? Ano, ano. Super. Takže já jsem si dovolil teda ten závěr přednášky trošku rozšířit, protože mluvit tady 90 minut jenom o predátorských praktikách by bylo možná trošku stereotypní. A zároveň mám podobnou přednášku pro studenty na ČVUT v Praze, takže jsem využil jako toho, co už jsem měl, tak snad to nebude pro vás příliš nudné nebo mimo záběr. Je to teda prezentace, na který jsem nepracoval jenom já, ale i další lidi z našeho spolku Fórum Věda žije, ale tomu se tady už moc věnovat nebudu, když jste řekli nějaký dotazy, takže tak můžeme po přednášce rád představím, co všechno vlastně děláme. Ta přednáška má v zásadě dvě části. První se zabývá vlastně těma etickýma aspektama jako v obecní rovině, to znamená, vychází z nějakých etických korexů. A ta druhá část vlastně, tak tam budu probírat ty jednotlivé jako kauzy, které v posledních letech proběhly v české akademické obci, protože přece jenom si myslím, že jako nejdůležitější je ukázat vlastně na konkrétním příkladu, co vlastně znamená ta která praktika. Je takový trošku bulvár jako vědecký, tak snad to bude pro vás jako nějakým způsobem atraktivní. Jinak, pokud byste měli nějaký dotaz, tak mě můžete se klidně pokusit přerušit. A nebo můžu potom jako zodpovědět samozřejmě otázky po přednášce. No, já jsem teda z začátku vycházel z etického kodexu Akademie věd, protože sám na akademii pracuju a ten se věnuje vlastně té části jako publikování v tom článku 3, který popisuje vlastně, co teda je a není přípustné. A já jsem tady vypíchnul některé jako, řekněme, nekalé praktiky, které se občas jaksi objeví, abych teda poukázal vlastně na co ten etický kodex v tom svým znění reaguje, což na první pohled třeba nemusí být úplně jednoznačně zřejmé. Tak první taková nekalá praktika je darované autorství, kdy vlastně jako já píšu článek a teď si tam teda připíšu mezi spoluautory nějakého nobelistu, čímž pádem to vypadá, že ten výzkum v tom článku teda prošel nějakou jako velice přísnou vnitřní debatou, a následně se mi ho může podařit procpat do prestižního časopisu, kde prostě uvidí velký jméno a řeknu si, jak to asi musí být dobrý, tak to samozřejmě není správně. Další praktika je takový, čemu říkám vědecký biznis, že je to takový výměnný obchod, kde já vlastně si připíšu na celé kolegu, který sice jako žádný výzkum na to neudělal, ale vím, že má grant, ze kterého mi zase na oplátku zaplatí cestu na konferenci, takže je to takový jako něco za něco, což samozřejmě na té etické rovině velice špatně. Třetí praxe, která je velice častá a která je, řekněme, diskutabilní, je připisování šéfů laboratoří, ústavů, já nevím, kateder a fakult, který vlastně se neúčastní toho vědeckého procesu, ale prostě schání peníze na provoz pracoviště. Jo, tak tady ta definice, že vlastně každý spoluautor se musí tvůrčím způsobem nějakým způsobem podílet na vzniku té publikace, tak tam si myslím, že to je hodně jako na hraně, i když je to jako velice častá praxe. Pokud teda vy jste vlastně studenti, jestli jsem pochopil, asi magisterského oboru, a někteří z vás třeba budou jako pokračovat v nějaký vědecké kariéře a psát publikace, tak
jenom varování, že sestavování seznamu autorů je opravdu, ale opravdu jako citlivá věc. To můžete někoho jako, že na něj zapomenete, tak na něj můžete naštvat, takže vám to do smrti nezapomene a budete s ním mít pořád problémy. Takže opravdu je dobrý si to jako dvakrát promyslet, než tam někoho napíšete nebo naopak nenapíšete. Na druhou stranu ale není žádnou povinností vaší být spoluautorem každý publikace, kde vás někdo napíše. Vždycky jako je možný a je to braný jako daleko menší, řekněme, společenský problém, když někomu řeknete sorry, ale tady na tom jsem nic nedělal, nebo i když mu řeknete tady, to se mi trošku jako nezdá, tak radši tam nechci být napsaný. To jako není povinný. Ale samozřejmě každý se snaží jaksi vytvářet svoje publikační portfolio, takže málo kdy se k tomu někdo jako odhodlá. Další části toho etického kodexu se věnují tomu, jak jako uznat přínos té komunity. Tam jako typický jev, který se objevuje poměrně často, je, že někdo prezentuje svůj jako velký objev v článku, skvělý model, nová teorie, akorát nějak zapomene zmínit, že je to vlastně jenom poupravená teorie, která už byla dřív publikovaná, což se například děje proto, že byla publikovaná v konkurenční skupině, která vlastně soutěží s mojí laboratoří o zdroje, takže nechci jako uvádět jeho kredit té další skupiny, to je samozřejmě velice špatně. Druhá věc je, že jako nezmiňuji něco v obliku výsledku nevodu, že stejné měření už byly dělané před 20 lety, protože by to pak nepůsobilo jako ten skvělý přelomový objev. To taky není úplně správně samozřejmě. Pak je tam taková dobrá praxe, na kterou jsme zrovna narazili teďka nedávno s kolegou, že když máte nějaké tvrzení, které jako všichni používají, ale nikdo vlastně netuší, jako proč konkrétně platí, tak prostě když to někdo publikuje, tak se odkáže na nějakou obrovskou knihu v daném oboru, nějakou prostě takovou bibli, kde to samozřejmě nikdo nikdy nebude hledat, protože to má prostě x stově stránek, a nebo případně to už je trošku čestnější, jako že to napíšu private communication, což znamená, že se k tomu čtenář samozřejmě nemá šanci dostat. Potom jsou to tedy klasické případy teda opisování, to se týká i diplomek a semináře, kde se teda přejmou nějaký pasáže bez uvedení zdroje. A pozor, tohle to platí i pro vaše vlastní texty, jo? Pokud třeba prostě píšete diplomku a tam budete vycházet z nějaký, můžete dizertaci, budete vycházet z diplomky, tak byste měli vlastně uvíst, že se jedná o vaše texty. Teďka nedávno jsme měli zrovna jeden takový etický případ profesorky, která vlastně sestavovala svoje nové články kompilacemi svých starších článků. Jo? Vlastně, že dokázala složit 3-4 starší články dohromady, dodala k tomu nějakou omáčku, vydala to jako nový článek, aniž by to jako řádně jako citovala, a to se teda nám ve Vědažije zdálo, že to je jako docela špatný. Nicméně etická komise na dané univerzitě zrovna tady v tom případě došla k názoru, že je to vlastně jako v pořádku, což vyvolalo na tom pracovišti značný rozruch, protože samozřejmě studentům se tam běžně říká, že to v pořádku není. No, pak je zásadní, a to je teda důležitá věc, která se taky velice často používá, i jako mezi lepšími kolektivy, že prostě opublikuju nějaký krásný výsledky, ale nezmíním, že vlastně existuje nějaká publikace, která říká, že ta moje metoda je úplně špatně třeba. Jo? To jako přitom to jako tady v tom kodexu je to explicitně zmíněný, ale lidi na to rádi jako zapomínají, protože samozřejmě to je komplikace pro ten článek. Konkrétně jako asi nejčastější teda prohřešit je takzvaný cherry picking, to znamená vykreslím si spoustu bodů, který mi krásně sedí, protože zapomenu tam nakreslit ty body, který mi nesedí na ten model, který jsem si vymyslel. Jo. Tak to je, to jsou asi tak těm publikacím. A potom teda, co se děje, když zjistím, že jsem udělal nějakou chybu, že v té publikaci je nějaká chyba. Tak existují v zásadě dvě možnosti, kromě teda možnosti nedělat nic, což se taky často děje, tak buď můžete vydat erratum, anebo můžete článek retrahovat. Ten rozdíl je v zásadě v tom, že pokud je to nějaká prostě faktická chyba, která je jako důležitá, kterou si ten čtenář vlastně nedokáže sám jako zjistit, jo? Pokud prostě publikujete nějakou hypotézu v článku
a někdo jiný za 3 roky přijde s tím, že ta hypotéza je špatně, protože mezi tím se provedly nové měření, zjistily se nové skutečnosti, tak to jako to není špatně, to je prostě normální jako vědecký proces. A ta publikace jako zůstává s tím, že prostě není reaguje ta novější publikace. Problém je, když tam napíšete prostě třeba, že něco bylo ohřívaný třeba megawaty ohřevu a ve skutečnosti to bylo 12 megawatů a ten čtenář vlastně nemá šanci zjistit, že to tam je špatně. Jo. Tak v tom případě by bylo vhodné vydat erratum, kde se prostě doplní, že teda tady to tam bylo špatně napsané, že to vlastně jako takový překlep, který se dá opravit. Retrakce je ovšem jako složitější, nebo to je spíš v případě toho, že zjistím, že kolega, který mi tam dodával nějaký data, tak nechtěl přiznat, že mu to vlastně moc nefungovalo to měření a tak ty data nějak nafingoval podle toho, jak si představoval, že to má být a od toho se potom odvíjela celá teorie toho článku, tak to samozřejmě už nejde jako jednoduše opravit nějakou erratou, ale je na místě ten článek retrahovat. Ty retrakce jsou poměrně problematický proces, protože jako v zásadě ten časopis to většinou udělá. Nicméně, pokud například ten článek vykážete někde nějakým grantu, nebo za něj dostanete nějakou odměnu, nebo ho použijete při habilitacích, tak prostě nastává jako takový trapný moment, teda jako jak hluboko by člověk měl jít s tou retrakcí, jestli by měl jako vracet diplom, nebo peníze, nebo jak. Většinou se tady to jako nedělá, ale vlastně by člověk chápal, že by se to udělat mělo. A zároveň tím, že se ten článek retrahuje, tak on jako nezmizí, jo. Ho nikdo jako nevymaže, nevytrhne prostě z papírového vydání časopisu. On tam prostě pořád je, speciálně teda na webu, akorát se o něj objeví informace o tom, že byl retrahován, případně nějaké vysvětlení, z jakého důvodu byl retrahován. Což je potom jako ostuda, která vlastně je taková jako nezničitelná a nesmazatelná. Takže to je opravdu poměrně extrémní krok. No, další nekalé praktiky se týkají dělení publikací, kde někdy prostě věci dělají to, že prostě naměří velké množství měření nějakých a potom to prostě salámovou metodou dělí a postupně vydávají jednu publikaci za druhou, které jsou si vlastně velice podobné, akorát se drobně liší v tom třeba, jakému materiálu se věnují a podobně. Tak to jako exemplární příklad toho, jak by to nemělo být. Na druhou stranu je to jako složitý proces, jak ty výsledky jako přetavit do publikací, do nějakého článku, protože jako sáhodlouhé články nikdo nechce číst. Je to i hrozná práce to vlastně připravit ten text a potom ty recenze jsou nároční, takže to jako do toho se nikomu nechce. Ten princip, který si myslím, že by měl fungovat, je, že prostě publikace si vymezí nějaký téma, který je prostě konkrétně zaměřený a potom ho vyčerpávajícím způsobem zpracuje, ale neznamená to, že musí pokrýt jako příliš mnoho těch témat, nebo prostě jako úplně všechno, například svět kyplazmatu. No a potom jsou tady dvě statě v tom etickém kodexu, které se týkají vlastně těch predátorských publikací. Ta první je taková obecná, která se objevuje takřka ne ve všech, ale v mnoha kodexech i na univerzitách, a to je, že teda autor nepublikuje eticky pochybným způsobem a nevyužívá eticky pochybných publikačních platform. A pak je tam ještě druhý odstavec, a to je, že publikuje s cílem předat výsledky a poznatky odborné veřejnosti a ne za účelem vykázání prací jako vědeckých výstupů. To je specifikum Akademie věd a věda, že na tady tom odstavci má svoji jako zásluhu, tak proto jsem to tady chtěl vypíchnout. Samozřejmě v praxi uplatnění tady těch odstavců etického kodexu je těžké. Musí to být opravdu jako jasný, jako extrémní, nebo spíš jako série extrémních případů, aby se dalo říct, že jako k tomuhle dochází. Na druhou stranu počet lidí, kteří vám přiznají, že vlastně vyprodukovali článek, protože jako na grantu slíbili prostě, že musí vyprodukovat 3 články a měli jenom 2, tak takových lidí v konverzaci jako na ně narazíte docela často. Takže není to úplně neobvyklý. A dále je to teda, co se týká i takových publikací, které vlastně v dnešní době není úplně problém vydávat.
To jsou publikace, které vlastně metodicky jsou úplně správně. Nejsou tam žádný fingovaný data, nejsou tam žádný extra spoluautoři, jenom to prostě zpracovává něco, co v podstatě nikoho nezajímá a co je třeba jako relativně snadný v té laboratoři vyprodukovat. Existují časopisy, kde prostě vám vezmou skoro všechno a nemusí to být zrovna predátorský časopisy, jenom to jsou prostě časopisy nižší kvality. Takže vy můžete vlastně jako produkovat spoustu velké množství publikací, který jako ta komunita vědecká, tak to pro ně není vůbec zajímavý, ale vy si teda odškodnete, že jste něco napsali a pak vám to třeba dají docenturu nebo profesuru. I tady k tomu se vlastně dostanu závěru té prezentace. No, co v tom kodexu není a týká se ještě okrajově, řekněme, toho problému vědeckého publikování, tak první ten problém je to, čemu říkám vědecké otrokářství. A to je takový systém vedení laboratoře, kdy teda já jako šéf píšu ty články jako první autor a mám teda řadu studentů, doktorandů, kteří udržují ty zařízení v chodu, provádějí měření, zpracovávají data, vyrábí obrázky a já to teda potom opublikuju. A když mají nějaký řeči, že to není fair, tak jim řeknu, že prostě takhle to jako funguje a že je to vlastně jako pro ně prestiž, že můžou být v tak dobrý laboratoři, jako je ta moje a že si teda klidně můžou jít jinam, když by jako chtěli, což v situaci, kdy oni jako dělají doktorát na nějaký téma, je jako velice hypotetická šance. No ale samozřejmě díky tomu, že mám takového spoustu publikací, na kterých mi pracují další lidi, tak mám šanci získávat granty, budovat nějakou svoji kariéru prostě úspěšné vedoucího skupiny. A aby náhodou mě někdo jako neohrozil a nedorost, tak ještě dobrý je si taky zavíst pravidlo, že když doktorant obhájí, tak vlastně musí tu laboratoř opustit, aby takzvaný získal zkušenosti v zahraničí nebo jinde, aby nebyl předmětem tomu, čemu se říká inbreeding, že jako, což je taky jako špatná praxe, že ten člověk vlastně na jednom pracovišti stráví celou svoji profesní kariéru. No ale zároveň to znamená, že prostě ten doktorant potom někdo přijde na přijímací pohovor a tam uvidí, jako, že jako se spoluúčastnil spousty publikací, ale vlastních jich má jen velice málo, tak to samozřejmě potom je velice obtížný vysvětlovat, že co vlastně na tom všechno dělal. A druhý teda problém, který se často opomíná, je publikování obrázků. Když vydáte prostě publikaci a jsou v té publikaci nějaký obrázky, tak ty autorský práva často nejsou u vás, ale přechází na toho vydavatele. Jo? Takže už to není váš obrázek. Takže pokud chcete ten opublikovaný obrázek publikovat znova v nějakým novým článku, což v zásadě jako není problém, pokud ocitujete ten původní článek, tak si musíte vyžádat speciální povolení od toho vydavatele. Jo, což jako řada lidí jako s tím má problém vlastně to pochopit, že oni stráví prostě měsíce tím, že ten obrázek vyrobí a najednou ho nemůžou jako volně používat. To je jako problém autorských práv publikování. No, já jsem se ještě podíval teda na etický kodex Masarykovy univerzity, který vlastně je velice jako psaný trošku jiným stylem, ale týká se samozřejmě těch samých problémů. A tam mě teda zaujalo, že jako jeden z prohřešků je tady uvedeno zadržování výsledků v případě výzkumu vývoje financováno z veřejných zdrojů. Tak to mě teda docela překvapilo, co to znamená zadržování výsledků. Jako když někdo nepublikuje dostatečně rychle, tak vlastně dostane pokutu, jako když jedete pomalu po dálnici, nebo nevím, jak tím způsobem to má fungovat, ale to je opravdu jako zajímavá věc, tak to mě docela obohatilo, že jsem se připravoval na tady tu přednášku. A tady zase se to týká ty odstavce toho, že musíte citovat původní zdroje, z jakého pramenu čerpáte, když publikujete a tak. To je samozřejmě jako základ prostě vědecký práce. A pak je tady stať o převzetí odpovědnosti za pravdivost údajů, pokud publikujete, což je jako právě věc, na kterou budu poukazovat v jedný z těch kauz, což je docela jako zajímavý, že to je tak explicitně zmíněný. A taky je tady stať týkající se členění těch výsledků. Já bych teda řekl, že ten etický kodex Masarykovy univerzity je psaný takovým jako obecnějším opravdu stylem, že mě zajímalo, jestli jako někdy jsou schopní potom v praxi třeba u té etické komise
ty odstavce uplatnit, nebo jestli je to jenom taková jako guidance pro ty vědce, jakým způsobem se mají chovat. To uvidíme. No, ještě teda drobná informace k činnosti etických komisí, což se na jednu stranu může zdát, že to je prostě jasně daný, že etická komise teda posuzuje nějaký etický problémy členů akademické obce nebo zaměstnanců dané instituce. Nicméně i tam existuje určitá jako variabilita. Většinou je etická komise poradní orgán rektora a rektor také jmenuje členy komise. Ale rozlišnost existuje v tom, kdo může třeba podat podnět do etické komise, což na některých školách a institucích může být kdokoliv, včetně teda Masarykovy univerzity. Ale na Univerzitě Karlově je to třeba jenom člen akademické obce a někde je to jenom rektor, nebo člen akademického senátu, nebo člen etické komise, anebo opravdu jenom rektor. Což jako se může zdát, že to vlastně není důležitý, ale my jsme se dostali do situace, kdy jsme chtěli třeba podat podnět na rektora, konkrétně teda rektora Univerzity Karlovy, a teď jsme zjistili, že to vlastně jako nemůžeme, protože jsme jako externisti a nenašli jsme opravdu nikoho, kdo by prostě veřejně vystoupil a nějak se jako vzepřel tomu té činnosti rektora, protože samozřejmě se dalo očekávat, že na ní dopadne nějaké odvetné opatření ze strany buď jako přímo rektora, nebo prostě managementu fakulty a podobně. Takže jako má to svoje nedostatky, řekněme, to ten způsob, jakým se dají podávat podněty. No a potom důležitá druhá věc je vlastně, co se stane s tím výsledkem šetření etické komise, kde buď teda je to zřejměno na webu, nebo to dostane například rektor a autor podnětu, nebo rektor a ta osoba, na kterou je ten podnět podaný. Případně se občas stane, a to bylo teda asi nejvýznamnější, že ten výsledek dostane jenom rektor a nadřízený dotyčné osoby. Jo, to je Západočeská univerzita. Takže vlastně ten člověk, co to podá, tak se k němu vůbec nedostane, jako jakým způsobem to dopadne. No a konečně teda občas se zveřejňuje jakýsi anonymizovaný výsledek šetření, to znamená místo jmen se tam použijou buď iniciály, nebo se vůbec jako jména vynechají. A tam to některé instituce dělají, na Karlovce se to dělá, Masarykova univerzita to dělá, myslím, ve výroční zprávě, a nebo to podlíhá nějakému rozhodnutí rektora nebo děkana, jestli se to stane nebo ne. Na Akademii věd je to trošku jinak, tam vlastně etickou komisi zřizuje vědecká rada, podněty přijímá vlastně de facto od kohokoliv a výsledek potom jde jako do toho managementu Akademie věd, předsedkyni, předsedovi vědecké rady, autorovi podnětu a zúčastněné osoby. A co se týká zveřejňování, tak tam teda etická komise Akademie věd to moc nedělala, ale od jisté doby to dělat začala, což jsme samozřejmě rádi, protože ono to nejde jenom o to, že ta dotčená osoba z toho má ostudu, když se přijde na to, že někde jako opisoval někdo nebo fejkoval nějaký obrázky, ale jak už jsem tady ukazoval, tak ty etické kodexy jsou psané opravdu velice obecným stylem a často z nich není vlastně jasný, kde je ta míra toho, co je ještě přípustný a co už není. A ta míra se vlastně odvozuje od toho, od těch konkrétních rozhodnutí etických komisí, které prostě prošetří nějaký případ a řeknou, tohle z toho už jako je za čarou, tohle z toho jako ještě jako dobrý. Samozřejmě, když se ty rozhodnutí nezveřejňujou, tak tady ta informace prostě se do té komunity vědecké nedostane. A to si myslíme, že je jako velká škoda. Tak, to jsem prošel tu první jako obecnou část a teď se budu věnovat teda některým kauzám, kterým se Forum věda žije v minulosti věnovalo. A ta první je kauza Vadima Strelkovského. Vadim Strelkovský byl vědec na Institutu komunikačních studií a žurnalistiky na Fakultě sociálních věd na Univerzitě Karlově v Praze. A jako nějakým způsobem se mu dařilo mít jako velký publikační výkon v řádu desítek publikací ročně, čím získával pro ten svůj mateřský institut body v Kafemlinku, což je něco, o čem budu mluvit později, za což dostával teda odměny.
A tím, že jako hodně publikoval, tak u něj končila velká část odměn, což samozřejmě po nějaké době se ta informace na tom institutu rozšířila a jeho kolegům začalo být to trošku podezřelý, že vlastně jako až tak aktivní a začali ty jeho publikace zkoumat podrobněji. No a zjistili, že většina z nich byla publikovaná v dost jako netypických časopisech, který byl vydávaný typicky v zemích bývalého Sovětského svazu nebo bývalé Jugoslávie a že ty témata jeho publikací byly takový dost jako, bylo to velice široký záběr, občas to znělo i dost jako náhodně a tím jako nejvtipnějším nebo nejprofláklejším tématem, kterým se zabýval, bylo soužití lidí s upíry. Což jako tady třeba ukazuje jako na tady té fotomontáži, což je jeho vlastní produkce. Jako to není, že bychom jako vymýšleli grafiku, aby jsme se z ní dělali srandu, ale to je opravdu jeho vlastní jako PR k tomu výzkumnému tématu. Tady je ukázka například jeho posteru, který někde prezentoval, kde se opravdu prostě věnuje jako jakýmsi matematickému modelu tomu, jestli by bylo možné, aby upíři žili společně s lidmi, nebo jestli by to vedlo k vyhnutí jedné nebo druhé populace. No, Vadim Strelkovský byl velice jako kreativní a jedna z těch jako nápadů, který měl, že si vymyslel právě spoluautorku Emily Wilkins, kterou umístil, myslím, že nejčastěji umístěval na Cambridge nebo na nějakou jinou zvučnou instituci. Dokonce jí vyrobil i nějaký webový stránky, které už teďka bohužel jako nefungují. A pod jejím jménem vydal knihu o upírech, která se jmenuje Till the Last Drop. To je jako exemplární příklad, speciální případ takzvaného darovaného autorství. V tomto případě teda ještě navíc jako člověku, který neexistuje, což opravdu jako vyžaduje značnou kreativitu, ale prostě takovej Vadim Strelkovský byl. Navíc měl ještě jako podnikatelského ducha, takže si založil i vlastní nakladatelství, ve kterém sám publikoval. Založil si i vlastní univerzitu, což bylo vlastně jenom SROčko, ale jmenovalo se to Prague University of Social Sciences and Humanities, PUNY, což se blíží zkratce CUNY, což je zkratka pro Karlovu univerzitu. A v rámci té univerzity tedy organizoval nějaký kurzy, ke kterým využíval jak prostory Fakulty sociálních věd na Univerzitě Karlově a následně vydával jakýsi certifikáty, kde údajně používal logo Univerzity Karlovy nebo něco velice podobného logo Univerzity Karlovy. A navíc ještě teda se snažil udělovat nějaký titul pro absolventy tady té univerzity. Což samozřejmě pro ně všechno bylo zdrojem financí. No, první, kdo na to upozornil, byla tajemnice pro vědu Irena Rajfová na tom institutu, která upozornila nadřízené na ty pochybné publikační praktiky. Nicméně ty nadřízení byly právě spoluautory Vadima Strelkovského, například teda ředitelka toho institutu, což je mimochodem jako typická strategie, že vlastně vy tím, že si na své publikaci pozvete šéfy, tak za prvý se jim zavděčíte, že oni taky mají nějaký publikace, i když jako vlastně sami na tu vědu třeba vůbec nemají čas. A zároveň, když se dostanete do nějakého průšvihu, tak máte šanci, že vás tom nenechají, protože to samozřejmě potom je ostuda i pro ně. Takže to je taky taková jako poměrně běžně se vyskytující praxe. No nicméně to vedení teda vlastně nechápalo ten etický rozměr toho problému a poukazovalo na ekonomický přínos, protože za ty publikace vlastně fakulta a potom ten institut dostával peníze. Irena Rajfová potom rezignovala a sformovala se taková skupina zaměstnanců v čele s Václavem Štětkou, což byl zase vědec, který taky pracoval na té fakultě, a podali oficiální podnět, který nejdřív byl teda odmítnut. Potom se objevil jakýsi dopis o tom, o pravidlech publikační činnosti, kde už se objevuje pojem predátorských časopisů, nicméně s vysvětlením, že zrovna na institutu teda je úplně všechno v pořádku. Následně teda ta skupina zaměstnanců podala podnět na etickou komisi, což bylo jasný, že teda to bude jako velký vyšetřování a protože zrovna Vadimu Strelkovskému končila smlouva, tak mu nebyla vlastně prodloužena. No, nicméně následně se dozvěděl, že smlouva nebude prodloužena ani předkladateli toho podnětu Václavovi Štětkovi, čímž teda
vedení institutu dosáhlo toho, že opravdu se to začalo rozjíždět jako velká kauza. Vzniknul veřejný blog, kde se vlastně komentovaly ty publikace a ta praxe. Václav Štětka kontaktoval i nás, takže my jsme se do toho taky začali nějakým způsobem angažovat. Vyšly o tom články i v novinách. A celý problém se dostal na půdu akademického senátu. A akademický senát jako uvítal, že existuje nějaká diskuze, ale významně odsoudil negativní medializaci celé kauzy. To znamená teda to, že se to provalilo ven. Což je jako velice typická reakce, kterou jsme potom viděli i v dalších kauzách, že prostě jako můžeme se dopustit etických prohřešků, ale to nejhorší, co člověk může udělat, je, že o tom mluví na veřejnosti. No, já myslím, že tady mám ještě, jo, k tomu epilog, jak to teda celý dopadlo následně. Tak Vadim Strelkovský skutečně odešel z Fakulty sociálních věd, nebylo o něm dlouho slyšet, nicméně nedávno se objevil na České zemědělské univerzitě v Praze, kde byl na webu univerzity pochválně zmíněn, že se dostal do žebříčku nejcitovanějších vědců. Tady jenom bych se možná odbočil, protože tady ty zmínky o tom žebříčku se objevují v médiích docela často. A obvykle se o něm hovoří jako o žebříčku Stanfordovy univerzity, 2% nejcitovanějších vědců nebo něco takového. Ve skutečnosti jsme zjistili, že jediný spojení se Stanfordskou univerzitou toho žebříčku je ten, že jeden z autorů, který vlastně dodávají každoročně, myslím, nebo jednou za 2 roky, myslím, že každoročně trávají dohromady, tak teda pracuje na Stanfordově univerzitě a rozhodně to není, ale tak, že by Stanfordova univerzita jako instituce vydávala nějaký takový žebříček a ten žebříček je vlastně poměrně omezený v tom, jako z jakých publikací se to počítá, takže je to takový trošku pochybný jako systém, ale v českých médiích to prostě jasně jede jako Stanfordova prestižní univerzita, teda vydává žebříček a čeští vědci se do něj občas nějaký dostanou. Zajímavý je teda který, k tomu se ještě potom dostanu dál. No Václav Štětka, tak mu teda nebyla prodloužena ta smlouva, nicméně běžel mu ještě gačer, takže na jiném pracovišti fakulty teda dodělal ten gačer, za který dostal mimochodem cenu předsednictva, což podle toho, co jsme dohledali, tak nikdy nikdo jiný na té fakultě nezískal. Nicméně ani to teda nevedlo k tomu, že by se tam pro něj místo našlo a proto odešel na University of Loughborough do Velké Británie, kde působí do dnes. Alice Němcová, což byla šéfka teda toho institutu, se následně stala děkankou a navzdory různým protestům i z naší strany následně získala i docenturu, přestože teda se předtím podílela jako spoluautorka na těch publikacích a stejně tak, myslím, že to byla tajemnice fakulty, si udělala docenturu paní Hejlová. A když jsme proti tomu jako podávali nějaký veřejný dopis, tak vlastně náš tehdejší předseda Lukáš Dvořáček byl za to posuzován etickou komisí Univerzity Karlovy, kde nakonec teda došli k závěru, že Lukáš jako nic špatného neudělal, když je rozebral jako proces toho té docentury. Nicméně jako ten samotný fakt, že byl tou komisí vyšetřován, ho prostě vyděsil natolik, že už pak následně rezignoval na post předsedy a od té doby je v podstatě jenom řadovým členem. No a konečně teda asi rok poté, co, 3/4 roku poté, co byl podaný ten podnět, tak došla etická komise Univerzity Karlovy k závěru, že teda opravdu Vadim Strelkovský etický kodex porušil, a to teda zejména tím, že si vymyslel toho fiktivního spoluautora, respektive fiktivní spoluautorku. Tak, otázka samozřejmě je, proč to Vadim Strelkovský dělal, proč publikoval vlastně články v nekvalitních časopisech nějakých obskurních nakladatelství. A my si myslíme, že velkou roli v tom hrál systém hodnocení vědy v České republiky, který v té době byl vlastně využívaný a tomu se přezdívá kafemlýnek. Jo. To je vlastně systém, kde daná instituce za konkrétní rok vykáže nějaký množství publikací v nějakých časopisech. Každý časopis má přidělenou nějakou bodovou hodnotu, která se určitým způsobem odvíjí od impact faktoru toho časopisu.
Případně je tam bodová hodnota daná za typ publikace, protože to nemusí být jenom teda impaktovaný publikace, ale může to být například i knihy nebo nějaký jiný typ výstupu. A tady to se všechno prostě sečte dohromady. Vynásobí se to nějakou konstantou, která je vlastně hodnota jednoho bodu v tom systému v korunách. A to prostě takhle se spočítá rozpočet dané instituce na vědu na další rok. Což zní jako úžasně jednoduše. A to byl taky asi největší důvod, proč ten systém byl jako tolik oblíbený. Ale samozřejmě to má řadu problémů. Jeden z těch problémů je, že v podstatě vždycky jste mohli přebít kvalitu kvantitou. Jo, mohli jste napsat jeden článek Nature, anebo jste mohli napsat 10 jako méně kvalitních publikací a těch bodů jste dostali stejně nebo dokonce víc. Což si můžete říct, jako, tak proč by to někdo dělal? Jako, když jako může napsat článek Nature, tak to má lepší, protože pro jeho kariéru to samozřejmě potom bude jako lepší. Ale samozřejmě máte jako řadu pracovišť, kde nikdy žádný článek Nature nenapsali, tak potom tu šanci, tu možnost vlastně nemají a jejich jediná možnost, jak se udržet finančně naživu, je publikovat jako co největší množství publikací, řekněme, nízké nebo pochybné kvality. Druhý problém byl, že to oborové hodnocení se lišilo mezi jednotlivými obory, což vlastně znamenalo, že ten kafebojenek přesto, že se tvářil jako objektivně a s tím byl jako propagovaný, že se teda konečně ukáže, kdo publikuje a kdo tam jenom sedí a prostě jako spí v práci, že jo? Tak to vlastně tak úplně nebylo, protože různý obory měly jako různou bodovou hodnotu a tím pádem měly jako konkurenční výhodu vůči sobě navzájem. A třetí problém byl, že původně ten kafebojenek zahrnoval jako různé typy vědeckých výstupů, ale ty nakonec byly prakticky všechny vyřazeny po sérii různých blamáží. Já si třeba pamatuju, že tam byl zahrnutý typ výstupu, který se jmenoval užitný vzor, což je něco jako předstupeň patentu, a že nějaká univerzita, si myslím, jestli to nebyla Zemědělka v Praze nebo Mendělova v Brně, tak prostě produkovali užitný vzor jako palivo z borovicových šišek, palivo ze smrkových šišek, palivo, já nevím, z jakých šišek, a dokázali vlastně vyprodukovat třeba 20 užitných vzorů za rok. Přičemž samozřejmě jejich jako praktická využitelnost byla pochybná a ty rozdíly mezi těmi jednotlivými vzorama byly naprosto minimální. Stejně tak se ukázal problém s výstupem typu software, kde taky se dá za software vlastně označit prakticky cokoliv. Nedá se to nějakým způsobem recenzovat, ten systém byl jako v podstatě plně automatizovaný, takže jako tam nešlo o to jako hodnotit nějak kvalitu těch výstupů, nějakým peer review nebo něco takového. A to se všechno z toho vyškrtlo, což samozřejmě vedlo k tomu, že některé obory se prostě dostaly do potíží, protože v některých oborech není impaktovaný článek jako typickým výstupem. Třeba na pedagogice, IT obory nebo inženýrské obory, které třeba směřují například k těm patentům nebo užitým vzorům, tak najednou zjistili, že za to nic nedostanou a že jako jediný, co jim přináší peníze, je psaní prostě publikací. Což samozřejmě potom vedlo k tomu, že se snažili najít tu nejsnažší cestu, jak nějaký publikace vyrobit, aby teda zachránili svůj rozpočet. No a poslední problém, který se projevil až následně, a to je, že někteří členové managementu univerzit a vysokých škol si ten kafebojenek oblíbili natolik, že ho začali využívat jako manažerský nástroj pro hodnocení jednotlivých vědců, a to dokonce i na úroveň doktorandů. Takže prostě doktorant nastoupil na dané pracoviště a bylo mu vysvětleno, že každý rok prostě musí dodat nějaký počet bodů do kafemainku, jinak že nedostane odměny, nebo že mu neporoste stipendium, nebo že bude mít nějaký jiný potíže. Což je samozřejmě úplně strašný, protože ten člověk prostě se tam začne rozkoukávat z nějaký jako vědecký práci a okamžitě vlastně musí jako publikovat, tak se nedá očekávat, že to bude publikace v Nature prostě. No, čímž teda se dostávám k problému predátorský nakladatelství, o čem teda ta přednáška opravdu měla být a k tomu, čemu se teďka budu asi z větší části věnovat. Predátorský nakladatelství a časopisy jsou vlastně takový publikační platformy, které předstírají, že jsou solidní vědecký periodika, ale typicky recenzní proces je minimálně částečně fingovaný nebo velice povrchní
A také mohou často, často dělají to, že vlastně o sobě zveřejňují zcela nepravdivé nebo zavádějící informace. Existuje takovýhle seznam vlastně znaků, jakými se dají ty predátorské časopisy charakterizovat. Typický znak je rychlý průběh recenzního řízení, kde to posouzení opravdu jako se věnuje třeba jenom jako gramatice textu, spíš než by se zabývalo jako tou podstatou toho výzkumu, což vede samozřejmě k tomu, že občas se tam opublikuje i totální nesmysl. Poplatky za publikování článků se člověk dozví až po akceptanci, nikoli předem. Ty časopisy se vědcům často agresivně podbízejí. Jo, mě chodí prostě každý týden, mi píše nějaký nadšený editor, že si přečetl můj tady ten článek a jestli bych nechtěl publikovat v jejich vydavatelství, tak prostě nechtěl, protože vždycky je to prostě nějaký jako pochybný vydavatel. Často taky uvádí ve svých edičních radách například lidi, kteří o tom vůbec nevědí. A když se o tom dozvědí, aby samozřejmě zvýšili prestiž teda těch edičních rad, a když se o tom dozvědí, tak jim neumožňují vlastně na to členství rezignovat. Nebo tam dávají úplně smyšlené akademiky se zvučnými afiliacemi, stejně jako to dělal Vadim Strakovský s tou svojí spoluautorkou. Někdy taky napodobují jména a webové stránky seriózních časopisů, někdy opravdu jako velice věrně. A uvádějí zavádějící informace o místě svého působení, o tom, jestli se jedná o impaktovaný časopis, jakou velikost impact faktoru ten časopis má a tak dále. No, ten pojem vlastně těch predátorských časopisů a nakladatelství je spojený s osobou Jeffreyho Beala, což byl knihovník na University of Colorado, který jako první sestavil svůj takový seznam, protože prostě to bylo jako předmět jeho práce, tak sestavil seznam tady těch nakladatelství a časopisů podle svojí osobní zkušenosti nebo podle zkušenosti lidí, kteří se mu ozvali, kteří mu to nějakým způsobem svoji zkušenost předali. A ten teda se velice rychle rozrůstal, ten časopis, ten seznam, pardon, až do roku 2017, kdy byl donucený svojí institucí mateřskou ten seznam stáhnout z internetu a svoji činnost ukončit. Což z největší pravděpodobností, on se k tomu jako nechtěl úplně jako konkrétně vyjadřovat, ale z největší pravděpodobností to bylo proto, že někteří ty nakladatelé, kteří byli uvedeni na tom jeho seznamu, tak hrozily soudními spory s univerzitou a univerzita prostě nechtěla do těch sporů jít. Ten seznam úplně jako nezmizel, přestože on ho ze své stránky stáhnul, tak samozřejmě na internetu stále existuje. Existuje jakýsi pokus o tom ho dále rozvíjet jakýmisi anonymními správci, kterým teda nehrozí takový konkrétní postih. Nicméně je jasný, že ten seznam jako sám o sobě nemohl být dokonalý. Je to prostě seznam, který sestavil jeden člověk na základě svého subjektivního rozhodnutí, na základě nějakých informací, které mohly nebo nemohly být kompletní a přesný. Přestože bych rozhodně nepodezíral jako Jeffreyho Beala, že by si to nějak vymýšlel, tak prostě jako on na tom pracoval podle svého nejlepšího svědomí, ale byla to prostě práce jednoho člověka. A myslím si, že jakýkoliv jako jakákoliv snaha o vytvoření nějakého takového seznamu, nějakého takového blacklistu, tak prostě jako nemůže v praxi spolehlivě fungovat. Už jenom proto, že ty predátorské nakladatelství a časopisy vznikají jako obrovským tempem a vůbec jako to postihnout, ty trendy, je velice náročný. No, občas se proti těm časopisům organizují takzvaný sting operace. To je v podstatě akce, kdy si vymyslíte nějaký pseudovědecký text a ten mi tam pošlete a když to vyjde jako bez nějakých větších připomínek, tak je jasný, že to recenzní řízení je vlastně nefunkční, že je jenom předstíraný. To jako je možný dělat, ale taky to není možný dělat systematicky. Prostě těch časopisů je tolik, že pokud by někdo prostě jako to chtěl dělat pořád, tak by vlastně nedělal nic jiného, že by pořád vymýšlel pseudovědecký texty, dokud by se z toho asi úplně nezbláznil. No, občas se argumentuje, že teda proti vlastně existenci predátorských časopisů funguje databáze Scopus a Web of Science, což je vlastně takový whitelist naopak těch jakoby kvalitních časopisů, tak to taky nefunguje dokonale.
některé ty časopisy úspěšně prolítly do databáze, nebo naopak byly v té databázi a například se v tom časopise obměnila ediční rada a stal se z něj predátorský časopis. Takže jako to taky není žádná jako 100% záruka, že když je něco impaktovaný časopis ve Scopusu, takže to prostě jako nemůže být jako špatný. Naopak samozřejmě ty predátorský časopisy se snaží proniknout do toho Scopusu, protože jakmile se dostanou ten to přízvisko impaktovaný, tak tak prostě jsou daleko úspěšnější a lidi v nich publikují častěji. No, takže tady ta, vlastně tady ta snaha, což vlastně třeba možná pro některý z vás to bude jako náplň práce, tak se obávám, že taková snaha vlastně vytváření těch seznamů je to velice pracný proces, který nikdy nebude dokonalý a že spíš jako je důležitější se zaměřit vlastně na to, proč lidi tady v těch časopisech a nakladatelství publikují, jaká je jejich motivace, proč teda jako jsme tady měli systém, který byl založený na počítání publikací a spíš změnit jako tady ty podmínky vlastně práce vědců tak, aby pro ně prostě nebylo výhodný snažit se nacpat jako svůj článek stůj co stůj do jakýkoliv časopisu. Tak, s predátorskými publikacemi v českém kontextu souvisí projekt Antipredátor, který jsme přezdívali Melivora, který teda je akce z dílny Fora Věda žije, kdy jsme vlastně skřížili databázy všech vykázaných článků v České republice, která se teda zveřejňuje v databázi RIF, která je veřejně dostupná. A tu jsme porovnali teda s tím bílovým seznamem těch časopisů a nakladatelství, který byly označený za predátorský, zapračeno za potenciálně predátorský. Ta bílová definice byla takováhle. A zároveň jsme byli schopni i vlastně zjistit, kolik bodů v tom kafemlinku ta daná publikace přinesla, co se dalo přepočítat následně i na peníze. Ta databáze je pravděpodobně velice nekompletní a v současné době už ji ani v podstatě neudržujeme, protože ty okrajové podmínky se změnily. Zároveň je jasný, že jakoby na těch predátorských nakladatelství, i kdyby jsme jako dokázali zahrnout všechny, my jsme nebyli vlastně schopni často zahrnout ty celé nakladatelství, protože v té databázi RIF jsou jenom časopisy a ten nakladatel se tam hledá obtížně a dohledat ke každému nakladateli seznam časopisu, který vydává, je taky docela náročný úkol. A zároveň je jasný, že třeba pokud existují nějaký tuzemský predátorský nakladatelství, který vydávají prostě texty v češtině, tak to je daleko pod rozlišovací schopností Bílova seznamu. Taky jsme tam zahrnuli knihy vydané u Lambert Academic Publishing, tomu se věnovat za pár slajdů. Našli jsme tam asi 600, no, něco přes 600 záznamů, což je samozřejmě strašně málo v porovnání s tím, kolik článků v tom RIVu existuje. Nicméně ta částka, kterou to přineslo těm institucím, což je v řádu prostě desítek milionů, tak to není úplně jako malý číslo, pokud byste se bavili o tom, že prostě někdo jako nekalým způsobem získal 50 milionů, tak to samozřejmě jako není jako zanedbatelný. Jo? Když je to zase prostě velice malá část, řekněme, rozpočtu vysokých škol. No, my jsme jako, samozřejmě, je to takový jako shameless, že prostě se tam dají najít jako lidi, kteří teda publikují jako v pochybných časopisech, ale my jsme úplně nechtěli jako dělat nějaký hodno čarodějnice u těch jednotlivých autorů, ale spíš jsme chtěli ukázat, že ten systém vlastně selhával, že vlastně instituce selhávaly v jakýsi kontrole publikační činnosti svých zaměstnanců, což je prostě téma, který na některých institucích v podstatě jako je neexistující. Kontrola publikační činnosti, jako co to je, to přece jako nejde ani jako a tak. Jo, přičemž existují nástroje, které významně jako usnadňují tady to odhalovat. Jo. Třeba na našem ústavu, a to jsem tady možná mohl ukázat, ale aspoň to popíšu jako slovně, tak na našem ústavu, když někdo chce publikovat článek, tak má zapovinnost ho nejdřív umístit na takovou elektronickou nástěnku, říkáme tomu pinboard, a tam prostě musí 2 týdny viset.
A je to tam, jednak je tam ten manuskript a jednak je tam i informace o tom, kde se ten autor chystá tu publikaci vydat. Takže každý během těch 2 týdnů to tam vidí a má možnost se vyjádřit k tomu, jak teda vědeckému obsahu, tak i jako formě zveřejnění té publikace. A následně teda u nás ještě probíhá vlastně dvoukolové schvalování těch publikací, že nejdřív teda šéf oddělení musí teda odkliknout, že je to OK, a pak ještě jeho nadřízený musí taky odkliknout, že to je OK. A teprve potom ten autor vlastně smí tu publikaci dostat do časopisu. Je to samozřejmě jako administrativně náročný, občas se u toho trošku jako pohádáme, jako jestli některé části té analýzy jsou opravdu tak dobrý, jak by mohly být, ale v zásadě to funguje a myslím si, že by se nám nestalo, že by tam prostě někdo vypálil prostě nějaký pochybný manuskript do nějakého azerbajdžanského nakladatelství a pak jsme jenom koukali, jak se to mohlo stát. Jako to by opravdu nešlo. No jinak teda tady ten projekt Medivora byl takový první jako pokus o mapování těch predátorských publikací v Čechách. Nyní jako tady v tom výzkumu pokračuje Institut IDEA, CERGEI, Daniel Münich, asi jste o něm slyšeli, který to rozebírá jako daleko větší hloubce a vlastně přišel s nějakýma nástrojema, jak statisticky jako určit pravděpodobnost, že nějaký časopis je predátorský. To když tak jako tady doporučuji se odkázat na jeho stránky, to má velice dobře a podrobně popsané. No, ještě bych teda jenom ukázal, které instituce nám teda uvízly v síti těch predátorských publikací. To je teda status z roku 2016, kdy jsme to spustili. Tak na prvních místech jsou teda jedna Fakulta sociálních věd, kde působil Vadim Strelkovský, ale byly tam i další školy, včetně VUT v Brně a další fakult Univerzity Karlovy. Nepotvrdilo se nám úplně to, že by vlastně v těch nekvalitních a predátorských platformách publikovali třeba prioritně malý regionální univerzity, který prostě, kde se jako nedělá nějaká světová věda třeba, ale prostě potřebují taky jako vykázat nějakou vědeckou činnost, tak ne, prostě na prvním místě je Univerzita Karlova. Jo, další zajímavou teda věcí, která souvisí s predátorským publikováním, je Lambert Academic Publishing, což není úplně klasické predátorské nakladatelství, ale je to něco, čemu se říká Author Mill, což je vlastně nakladatelství, který teda vydává knihy a snaží se vydávat knihy obrovského množství autorů. A oni typicky cílí na doktorandy a diplomanty a nabízí jim, že jich jako diplomovou nebo disertační práci vydají jako knihu. Ten systém funguje na principu print to order, to znamená, oni nic netisknou, dokud si to někdo neobjedná. V momentě, kdy si někdo na webu objedná tu knihu, tak prostě vytisknou ten jeden exemplář a ten mu pošlou. No a získalo to na určitý popularitě v české vědecké obci, když se zjistilo, že tady ty knihy se dají následně vykazovat do RIVu jako monografie, jako vlastně odborné knihy typ B, které byly vlastně ohodnocené obrovským množstvím bodů v tom Kafe Mlejnku. Což je logický, protože pokud někdo píše prostě jako vědeckou knihu, tak je to většinou hrozně práce, daleko víc práce než s nějakým článkem, tak proto to bylo honorované jako vysokým počtem bodů. Formálně jako disertace prostě jako splňuje nějaký znaky monografii, ale samozřejmě jako to vydání u tady toho nakladatele vůbec nenaplňuje ten praktický účel a dokonce ani v některých letech teda to nesplňovalo podmínky pro zařazení do toho hodnocení toho Kafe Mlejnku. Pikantní je, my jsme si to teda jako zkusili objednat některé ty knihy, aby jsme viděli vlastně jako jak to vypadá. A je to v podstatě o tom, že dostanete takovou jako na blbým papíře vytištěnou, černobíle vytištěnou teda disertaci, kterou můžete zároveň jako si zdarma stáhnout z webu, protože vysoké školy dneska mají vlastně za povinnost jako publikovat ty disertační práce. A jeden ten výtěž stojí třeba 40 euro, což je jako dost bizarní částka. To samozřejmě vychází z toho, že když se tiskne jeden výtěž, tak je to prostě drahý. No. My jsme teda se zkoumali, teda, kolik tady těch knih se v českém prostředí vydalo.
A opět jsme zjistili, že Fakulta sociálních věd teda je na prvním místě. Tentokrát to ovšem bylo jiný pracoviště, byl to Institut ekonomických studií, který na to dokázal načerpat několik milionů korun. Prostě nějak se to jako, zaslali jsme dopis rektorovi a rektor potom na legendární jako tiskové konferenci se tak jako pousmál a říkal, že prostě tohle to pro nás jako vůbec jako není problém a nikdy s tím už potom nic neudělali, ty peníze nevrátili a prostě odmítali to řešit. No, aby to teda nepůsobilo tak pesimisticky, tak je nutno říct, že kafemlejnek už je teda věcí minulosti a od roku 2019 je postupně nahrazován novým systémem hodnocení vědy, který se jmenuje Metodika 2017+. Ten už nemá, není založený jenom na vlastně bibliometrii nebo nějaký analýze, která tam jako pořád je, ale jsou tam i další pilíře toho hodnocení a ten nejdůležitější je asi peer review těch nejlepších výsledků. Znamená, každá instituce vybere, sama si vybere nějaký časopisy, nějaký články, který považuje za nejlepší a teďka nějaký odborníci teda hodnotí, jaký to má dopad na danou komunitu nebo na společnost. Co se týká té bibliometrické analýzy, tak tam se taky vlastně změnil ten systém a využívá se toho, že se teda ty vědecké časopisy rozčlení podle oborů, na to existuje nějaká klasifikace, a v rámci toho oboru se potom seřadí podle impact faktoru. Možná jsou tam i nějaký další jiný jako faktory a proměnný, ale ten impact faktor je asi nejdůležitější. A ten seznam se potom rozdělí do kvartilů, takže máte prvních 25% je první kvartil, pak máte druhý kvartil, třetí kvartil, čtvrtý kvartil. V tom prvním kvartilu se ještě rozlišuje první decil, to znamená vlastně první 10% nejlepších časopisů v daném oboru. A v tom hodnocení se potom zkoumá, jestli v dané instituci publikují 80% třeba všech publikací je v prvním kvartilu, tak to je samozřejmě super. A když zjistí, že v prvním kvartilu publikují 10% publikací a pak mají 50% publikací ve čtvrtém kvartilu, tak je to samozřejmě jako napováženou a je to nějaká indikace, že tam jako není všechno v pořádku. To je systém a ten, přitom ten jako absolutní počet publikací není zase tak důležitý pro to hodnocení. Ten systém jako zní skvěle, vlastně to jako motivuje lidi publikovat v prestižních časopisech, což je jako super, protože ty spolu přináší jako většinou teda aspoň kvalitnější recenzní řízení. Zádrhel je trochu v tom, jak jsou rozděleny ty obory. Jo? Třeba v mém případě tak fyzika plazmatu je jako poměrně úzký obor nebo malý obor. A proto se jako v tom řazení nachází v jedné kategorii i třeba s astrofyzikou a nebo fyzikou, jadernou fyzikou, který jsou jako větší obory, to znamená mají časopisy, které mají větší impact faktory, jsou častěji citovaný. Takže vlastně v tom seznamu, když se na to podívám jako ze svého pohledu, tak třeba v tom prvním kvartilu máme jeden, maximálně dva časopisy, kde nějakým způsobem typicky publikujeme. A řada našich časopisů, které vlastně jsou úplně v pořádku, ani nemají třeba tak úplně špatný ten impact faktor, tak jsou někde daleko v těch kvartilech, protože je prostě přeleženou časopisy astrofyziku, kde se cituje víc. Jo, tak to je taková jako achillova pata toho nového systému, nicméně jako pořád bych řekl, že je to významně lepší než počítání bodů v kafemlejnku. No, takže to se jako změnilo k lepšímu, rozhodně bych řekl lepšímu. Nicméně není úplně pravda, že byl kafemlejnek úplně mrtvej. Bohužel, stále ještě se objevují případy, kdy se nějaký takový systém počítání bodů využívá v rámci institucí. Jo, že například daná fakulta pořád rozděluje peníze na nějaký odměny nebo i jako mezi laboratořema vlastně na nějakým takovým algoritmu, jako je kafemlejnek. Což se mi zdá úplně jako nepochopitelný, protože by spíš měli motivovat ty lidi, aby se přizpůsobili tomu novému systému, ale ta jako jednoduchost toho kafemlejnku vlastně je nutí v tom jeho pořád dále využívat, což je myslím velká škoda. A druhý zádrhel jsou teda projekty, protože tady se bavíme o hodnocení institucí, ale samozřejmě se týká grantových projektů, tak tam často se využívají ještě horší systémy, například teďka nedávno proběhly projekty OPVV na ministerstvu školství, tak tam vlastně
vezmou jako rozpočet toho, co chcete, třeba nevím, 50 milionů korun, a řeknou publikace, to je prostě 70 tisíc. Tak viděli 50 milionů, 70 tisíci a řeknou, musíte vykázat tolik publikací. A je tam úplně jedno, jestli to je jako impact faktor 10 nebo 1, prostě jako to je nezajímá. Jako je to prostě fakt jako kus za kus. Což je vlastně ještě horší než ten původní kafemajenek, protože ten aspoň nějakým způsobem dokázal zhodnotit impact faktor. No. Tak. Co s tím dále? Je to těžký, protože predátorský časopisy je velice obtížný jako rozpoznat. Z pohledu autora tím můžete projít jako velice hladce. Máte pocit, že jste napsali skvělý text, protože recenzenti neměli žádné připomínky. A vůbec nemusíte přijít na to, že se jedná o predátorský časopis. Ta samotná definice je velice jako nejasná. Je obtížný určit tu hranici, co je a není predátorský časopis a co je jenom jako časopis nižší kategorie, nějak nižší kvality. Existují i tzv. Hijack journals. To se stalo, myslím, na univerzitě, Jihočeské univerzitě, kde zaslali článek, který normálně jako poctivě vypracovali, tak prostě nějaký vědky něho postali do časopisu. Proběhla nějaká komunikace s editorem ohledně recenzního řízení. Zaplatili peníze, přijali to teda. A pak se nic nestalo. Ten článek nevyšel. A potom zjistili, že to byla vlastně jako fejková stránka webová, která napodobovala ten skutečný časopis jako do posledního detailu a prostě jako měli smůlu. No. z našeho pohledu jako věda žije, tak prostě ten problém predátorského publikování je spíš jako institucionální problém, než problém jako těch jednotlivců. A že ta instituce by měla teda implementovat mechanismy, které by měly zabránit nějakým excesům. To je taky jako často se to jako zmiňuje a myslím, že to je vlastně i kontext tady té přednášky, že ty predátorské časopisy, to je prostě problém těch mladých, neskušených, začínajících vědců, který prostě nevědí, jako, jak vypadá pořádná publikace nebo pořádný časopis, a tak teda se nechají napálit jako, a pošlo to někam, kam nemají. Ve skutečnosti aspoň ty velké kauzy, které sledujeme, které jako jsou problematický z hlediska jako etiky publikační činnosti, tak to nejsou žádný doktorandi, to jsou naopak jako velice zkušený seniorní vědci, který prostě si dokázali ten systém jako přiohnout svým způsobem až takový míry, že vlastně překročili jako nějaký etický hranice. Jo? To je jako další věc, že často se teda uvádí, že je potřeba teda ta edukace, aby i ty doktorandi věděli, co to ten predátorský časopis je. To vám samozřejmě nepomůže v situaci, kdy ten člověk moc dobře ví, jako co dělá, ale ví, že je to pro ně výhodný a prostě etika ho nepálí takzvaně, takže prostě stejně do toho jde. Je to ještě takový zajímavý rozdíl mezi vysokýma školama a akademií v tomto, že na vysoké škole vlastně ze zákona jsou definované nějaké akademické svobody, mezi něž patří i svoboda publikovat své výsledky, což v praxi může jako narážet na snahy institucí teda kontrolovat publikační činnost. Na akademii věd se tady ty akademické svobody zákona nestahují, takže tam není žádný problém prostě jako říct sorry, ale tohle si to publikovat nebudeš, protože buď je to vymyšlený, anebo že je to prostě hrozný časopis. No v praxi, pokud se chystáte publikovat, tak se vyplatí být určitě konzervativní. Většina lidí prostě moc dobře ví, z jakých časopisů čerpá reference, na který články v jakých časopisech čte, které jsou v daném oboru považovány za prestižní. A když jste na pochybách, tak se zeptejte knihovníka, což vlastně, jak jsem pochopil, tak budete vy, až vy studujete, takže čekejte takovýhle dotazy. Dále existují i další jako iniciativy, které definují nějaký obecný přístupy, jakým způsobem rozpoznat predátorský časopisy, nebo se o to aspoň pokusit. No, abych to teda asi jako vzal z trošku jiný strany, tak problémem vědeckých publikací nejsou jenom predátorské nakladatelství, ale i ty normální nakladatelství. Jo. Protože jako často se diskutuje o tom, jestli vlastně to jsou jako něco, kdo pomáhá tomu systému vědy, nebo je to spíš jako parazit. Jo. Protože když si vezmete ten klasický proces publikování,
který ve vědě je naprosto běžnej, tak je to tak, že vy prostě vyprodukujete manuskript, strávíte nad tím strašného času, instituce do toho naklopí samozřejmě jako velký množství peněz a teďka to pošlete do časopisu zadarmo, za to nic nedostanete. Ten časopis je zjedná recenzenty, který napíší posudky taky zadarmo. Stará se o to nějaký editor, který teda jako dostane pár drobných možná, ale není to žádná jako závratná suma. Potom, když vám to přijmou, tak vy zaplatíte vydavateli za vydání toho článku částku, která se může pohybovat jako v řádu tisíců dolarů. Teďka jsme na oddělení vydávali článek, který stál 5000 dolarů. Nebyla to jako vůbec jako neobvyklá cena. A pokud to teda není open access, tak ještě navíc jako čtenář platí za přístup ke článku. Případně instituce si platí předplatný, který jsou jako extrémně drahý. Takže prostě provozování vědeckého vydatelství je úplný zlatý důl. A odhaduje se, že třeba Elsevier, což je velký vědecký nakladatelství, generuje až 40% zisku. Já jsem teda slyšel něco jako i 90% zisku, a to je možná jako přece řehnaný. Ale těch 40% zisku je jako obrovský číslo, protože když budete vydávat časopis o zahrádkaření, tak budete mít maximálně 15% zisku. Existují na to jako různý protitaktiky. Pirátské řešení je SCIHA, potom jste určitě slyšeli, což je jako neoficiální a do určitý míry nelegální databáze vědeckých článků, kde si můžete zdarma stáhnout. Případně jako jiný klon toho se jmenuje, nebo jiná instance toho se jmenuje Z-Library. Nicméně to samozřejmě řeší jenom tu jednu část toho problému, a to je přístup k těm existujícím článkům, ale neřeší to ten problém vydávání článků. Já si myslím, že systémové řešení by bylo, kdyby prostě se zřídili nový časopisy, které by vydávaly ty samotné vědecké instituce, popřípadně nějaký konzorcia vědeckých institucí, a ty by potom vlastně fungovaly jenom za provozní náklady a nebyl by to takový zlatý důl. Samozřejmě i to je jako nebezpečný, protože máme taky v Čechách třeba, myslím, že to byla Univerzita v Pardubicích, která má vlastní vydavatelství, kde potom publikují jako převážně jenom zaměstnanci Univerzity v Pardubicích, a tam samozřejmě vznikají určitý podezření na tom, jak těsní jsou ty vazby mezi těma autorama, editorama a tak dále, když je to prostě malá instituce. No, a ještě tady mám pár teda těch bulvárních kauz, který se pokusím nějak rychle projít, no, protože koukám, že jsem se nějak zapovídal, ale já snad to zvládnu. Tak zajímavá kauza byla kauza profesora Kováře, což byl prorektor na Univerzitě Karlově, člověk, který řídil Ústav světových dějin na Filozofické fakultě, a mluvilo se o něm jako o nástupci tehdejšího rektora Tomáše Zimy. A na konci roku 2018 se přišlo na to, že byl obviněn vlastně z plagiátorství, obvinili ho 3 doktorandi z Filozofické fakulty, a to obvinění bylo v tom smyslu, že měl vlastně doslovně přeložit knihu britského historika do češtiny a následně ji vydávat jako svoji monografii. Což je teda klasický případ jako opisování, ale není to tak jako jednoduchý případ, protože v dnešní době se mluví o automatizovaných systémech, který údajně dokážou rozpoznat jako opsaný text. Ale tady ty automatizované systémy samozřejmě mají 2 problémy. Za prvý, teda ten cílový a zdrojový text musí být oboje v té databázi. A za druhý samozřejmě to nedokáže rozlišit jako překlad textu. Musí to být jako doslova obsaný v tom samém textu. Nicméně existuje i specializovaný systém, který se jmenuje Transmit, který dokáže si poradit i s těma překladama. A ten vlastně porovnává sekvenci, v jakých se v tom textu vyskytují vlastní jména, letopočty, názvy, lokací, vlastně věci a řetězce, které se v obou jazycích vlastně píšou stejně. Tady je třeba ukázka toho v tom systému, když se jedná o regulární překlad textu, tak vlastně ty četnosti, ty sekvence se zhodují. Máte tady veliký výskyt četnosti na diagonále mezi tím jedním textem a druhým textem. Když se jedná o 2 nezávislé texty, které se věnují tomu samému tématu, to znamená, vyskytují se tam ty samé pojmy, tak to vypadá nějak takhle. No a ta kniha od Martina Kováře, tak to vypadala takhle. Takže jsou tam jako obrovské části, které jsou prostě přímo převzané, včetně jako poznámkového aparátu, který k tomu byl využitej. Jo, tady je třeba příklad jako stránky, která
kde nalevo je ten vlastně ta kniha od profesora Kováře a napravo je ten původní originál. A jsou tam vlastně zachovaný jako různý jako neuvěřitelný detaily, jako někde tady byly, myslím, nějaký no, ty svíček nebo nějaký, jo, nedopalky od svíček a podobný, což prostě jako je zřejmý, že ten člověk to musel prostě rovnou jako přepsat. No, to bylo jako zajímavé, taky sledoval vývoj tady té kauzy, což jsme samozřejmě jako vydali, že jako to pro nás bylo velice jako zajímavý. Začali to řešit zároveň etický komise Filozofické fakulty a Univerzity Karlovy, protože tam má jako řada fakult své vlastní komise. Profesor Kovář teda ukončil smlouvu mezi tím a skončil ve funkci prorektora. A zatímco ty komise teda pracovaly, tak rektor si nechal vypracovat dva posudky od profesorů Kvačka a Pánka, který dosáhli jako výsledku, že profesor Kovář se vlastně žádného plagiátorství nedopustil. A rektor Zima tady ty posudky vzal a poslal je členům etické komise, jiný z té etické komise, s tím, že teda jako věří, že to pro ně bude důležitý zdroj informací pro další jednání. No samozřejmě následně se ukázalo, že tady ta čtyřice lidí, to znamená rektor, profesor Kovář, profesor Kvaček a Pánek, mezi sebou měli různý jako profesní i osobní vazby, takže přestože se jednalo o odborníky v oboru, tak se nedalo říct, že by to byli nezávislí odborníci v oboru. A členové etické komise se vůči tady tomu chování jako prudce ohradili, že prostě takovýhle ovlivňování nebo pokusy o ovlivňování činnosti komise jsou naprosto nepřípustný. A následně teda po složitý analýze, včetně tady těch jako překladových analýz, dospěli k závěru na té etické komise, že profesor Kovář se plagiátorství dopustil. No, zase tady teda epilog. Martin Kovář už teda na Filozofické fakultě nepůsobí, ještě byl nějakou dobu zaměstnaný na rektorátu a dneska se přesunul na Vysokou školu ekonomickou v Praze, kde se tomu případu věnovala i místní etická komise a ta prostě dospěla k diametrálně jinému názoru a to, že teda ta činnost etické komise na Univerzitě Karlově vykazuje znaky účelové likvidace profesora Kováře. Vlastně se to udělal jako osobní atak a ještě to jako popíchnul předseda etické komise a není teda nově zvolený děkan Národohospodářské fakulty, který to popsal jako příklad činnosti vedoucí k likvidaci člověka organizovanou skupinou. Samotný rektor jako nikdy otevřeně neřekl, že prostě profesor Kovář je masivní plagiátor, ale teda uznal, že respektuje názor etické komise. No a to jeho chování bylo následně teda předmětem jednoho z bodů v otevřeném dopise iniciativy UK etická, která volala po jeho odvolání spolu ještě z jeho angažma v tom ústavu čínských studií, jak se jmenuje, Institut pro čínský studií. Nicméně akademický senát rektora neodvolal, teď mu teda skončil mandát a Univerzita Karlova už má novou rektorku. Co se týká těch doktorandů, tak tam naštěstí to nemělo klasický průběh, kdy ty stěžovatelé jsou po zásluze potrestáni. Tady v tom případě jeden z nich následně kandidoval do akademického senátu a druhý vstoupil do vědy žije a ten třetí v klidu dostudoval. No, další zajímavá kauza je kauza profesora Zbořila, což je, byl teda ředitel Centra pokročilých technologií a materiálů na Univerzitě Palackého v Olomouci a byl to člověk, který měl nejvyšší H-index v celé České republice a také figuroval teda na tom prestižním seznamu Stanfordovy univerzity, takzvaném, o kterém jsem mluvil před chvílí. A na konci roku 2018 dostal děkan Přírodovědecké fakulty podnět na zmanipulovaný obrázek v článku z roku 2007, kde byl profesor Zbořil vedený jako korespondenční autor. Tady je vlastně ten graf s tím obrázkem, kde je vidět ten původní a ten nový. Samozřejmě ten rozdíl je na první pohled vidět, že v tom upraveném grafu chybí tady ty píky, to měření, které měly poměrně zásadní jako dopad na tu vlastně na to, co v tom článku bylo tvrzeno. A následně teda byla sestavena etická komise, která dospěla k názoru, že teda tam došlo k tomu, že tam byly umazané píky, což
jako skrylo přítomnost Štěvlanu železnatýho a článek byl následně retrahován. A tady právě jako zajímavý to, že vlastně ten profesor Zbořil, přestože byl korespondenční autor, tak nikdy nechtěl převzít jako odpovědnost za to, tuto publikaci a jako tvrdil, že vlastně není možný dokázat, kdo z těch autorů ten graf jako zmanipuloval. Jo, to byl jako zajímavý argument. Bohužel trošku jako smutnější součást toho podnětu bylo, že se ukázalo, že jeho autorem byl Čeněk Gregor, což byl bývalý doktorant profesora Zbořila, který pracoval na tématu, který bylo příbuzný tomu, co bylo publikovaný tady v tom článku. A jeho vlastně ověřovací pokusy směřovaly k tomu, že právě ta přítomnost Štěvlanu železnatýho jako významně ovlivňuje tu reakci, kterou ten článek zkoumal. A to teda pokračovalo tady to jako tady ten rozpor do té chvíle, kdy se v roce 2010 jako prudce změnil ten vztah mezi školitelem a studentem. Profesor Zbořil s ním v podstatě přestal komunikovat, neprošel mu jako manuskript té disertační práce a následně po dvou neúspěšných pokusech teda Čeněk Gregor studium ukončil a odešel do soukromé sféry. A když měl tu druhou obhajobu, kde teda na podruhý to neobhájil, tak upozornil na tu nesrovnalost v tom článku, ale v té době to nikdy nebylo prošetřený. A vlastně ten Čeněk Gregor čekal, až nastoupí nový děkan, který ho měl naději, že dojde k jako řádnému prošetření tady toho případu. No, následně se objevily další články jako s podivně podobnými grafy a křivkami. Tady to je z roku 2016 článek Nature Communications, což je jako velice prestižní časopis, kde opět teda se to jako řešilo v etické komisi, který ovšem nikdy nebyly dodaný jako sudový data. Pak se to řešilo jako přes děkana, který měl vlastně sestavit tu etickou komisi, ale ta se rozhodla, že vlastně se tím zabývat nechce. No, jako abych to zkrátil, prostě tady ta jako kauza těch článků a časopisů se prolnula ze snahou vytvořit nový vědecký centrum Katrin na Univerzitě Palackého a to bylo předmětem jako velkého akademicky politického boje. Takže vlastně ten spor o tu etiku té publikační činnosti by se rozbořila, se prolnul s tím, jestli teda má nebo nemá vzniknout centrum a vzniklo z toho něco, co ve vědě nazýváme jako akademickým peklem, kde prostě lítali jako trestní oznámení, odbory vyhrožovali, že vejdou ve stávku, pokud etická komise bude pokračovat v činnosti a podobné jako hrozný excesy. A já si myslím, že jako to překročilo ten práh, kdy se to dá nějakým způsobem urovnat a že dokud prostě ty lidi z té instituce neodejdou a nebo nepůjdou do důchodu, tak prostě tam jako budou většině jako v šíleným sporu. Jo, takže to je jako dost ostrašující příklad toho, kam to až může vést, pokud ty podmínky v té instituci jsou nějakým způsobem nabouraný i z jedního směru. No, abych teda nebyl jenom na vysokých školách, tak byla tady jedna kauza na Ústavu experimentální medicíny na Akademii věd, kde vedoucí oddělení biomateriálů a biofyzikální metod Čárka Kubinová vlastně došla do bodu, kdy měla schválit publikaci svých podřízených, ale odmítl to s tím, že má podezření na manipulované výsledky. Přijela to etický komisi ústavu, která potvrdila, že některé obrázky už byly použitý v dřívějších publikacích, ale v jiném kontextu, což znamená, že prostě vydávali ty obrázky za něco jiného, než co to bylo. Autoři za to dostali výtku, což jako doteď jako dobrý, ovšem výtku dostala i ta vedoucí oddělení, a v podstatě ji vyčinili za to, že na to nepřišla dřív a že vlastně šikanovala své podřízený tím, že po nich vyžadovala ty surový data. Následně byly ty autoři přirazeni do jiného oddělení. V té publikaci byly provedeny nějaké drobné změny a byla stejně jako vydána do časopisu a opublikována. Následně se teda ukázalo, že existuje asi zhruba dalších 5 publikací od stejného autorského týmu, který má podobné problémy, což opět Šárka Kubinová řešila s etickou komisí, která opět dospěla k názoru, že teda jako opravdu došlo k prohřešku. Dokonce ještě našla jednu další publikaci.
a autorům na ústavu nebyly prodlouženy smlouvy. Nicméně Kubinový bylo zrušený oddělení, což jako je bohužel poměrně typický přístup tady v těch případech. No, následně teda Šárka Kubinová z ústavu odešla, nyní působí na fyzikálním ústavu a požádala o přezkoumání etickou komisi Akademie věd, která se jmenuje Komise etiky vědeckých pracovníků. Ta o tom nějakým způsobem jako to řešila, nicméně řešila to velice pomalu a ten její vlastně verdikt byl velice jako nerozhodný, dobrý, nejednoznačný, což pro nás jako odhalilo vlastně velký nedostatky v tom, jakým způsobem ta komise funguje. A jeden jako ze zásadních problémů je ten, že průměrný věk těch členů v té době byl přes 70 let. Je to prostě super seniori, kteří jako nechtěli dospět nějakým jako radikálním výsledkům. To teda vyvolalo nějakou reakci v rámci akademie. Došlo tam na výměně na postu předsedy komise a Šárka Kubinová znovu teda požádala o přezkoumání případu a komise dospěla už jako novějšímu stanovisku, který jako to pojmenovává daleko jasněji a zároveň se tam dotýká i jako role vedení ústavu v té celé kauze, což bylo přesně to, co ta jako Šárka Kubinová chtěla přezkoumat, protože měla podezření, že prostě vedení ústavu se snažilo ten problém jakým způsobem přikrýt. No a letos vlastně by měly proběhnout volby do členství v této komisi a tak doufáme, že se podaří obměnit nějakým způsobem to osazení a komise bude nadále akčnější, než je do teďka. No a ještě tady mám poslední dvě věci, to bych mohl stihnout. První je teda MDPI, což je teďka velice horké téma jako v oblasti etiky vědeckého publikování. MDPI je velice rychle rostoucí open access vydavatel, teda s nějakýmsi papírovým sídlem v Brazílii, ale ve skutečnosti teda se jedná o čínské nakladatelství. Probíhá velice intenzivní a často vyhrocená diskuze o tom, jestli to je nebo není predátorské nakladatelství. Podle Bíla to byl vlastně hraniční případ. Ukázalo se, že tady to nakladatelství má takovou strategii, kdy nejdřív jako založí časopis, nějakou dobu ho prostě provozuje, až získá slušný impact faktor, vlastně tam probíhá všechno v pořádku. A jakmile to dosáhne nějakého bodu, tak prostě se spustí lavina special issues, kde cíl toho je tam prostě opublikovat co nejvíc článků a tím pádem maximalizovat zisk. Přičemž editoři těch special issues jsou jiní než editoři toho samotného časopisu, což se následně odráží i v kvalitě recenzního řízení těch jednotlivých special issues. No, některé instituce vysloveně odrazují své zaměstnance od toho, aby v MDPI publikovali. Někteří jako jiní lidé i reprezentanti institucí tvrdí, že to vlastně není všechno špatně, že v MDPI jsou i kvalitní časopisy, že to není jenom všechno jako nějaký jako šmejt. My jsme věda, že zkoumali vlastně, jak dlouho trvá recenzní řízení v MDPI. Dospěli jsme k takovému histogramu, kde teda samozřejmě zajímavý jsou ty body úplně nalevo. Takže skutečně jsme našli jako případ, kdy recenzní řízení trvalo jeden den, nebo doby, kdy recenzní řízení se vešly do jednoho týdne, to znamená od mezi zasláním článku a přijetím, tak to byl týden, jo, včetně nějakého jako ping-pongu prostě s připomínkama a nějakou úpravou. Což samozřejmě jako dává velký pochybnosti o tom, co to vlastně bylo za recenzní řízení. Ukázalo se, že jako slabým místem toho systému jsou editoriály, což jsou vlastně články, které píšou editoři, který jako nebyli příliš recenzovaný, nebo to bylo velice formálně recenzovaný, ale stále tady ty články se počítají jako body do libu, stejně jako jakýkoliv jiný článek. Já nevím, jako jestli tady mohu dospět k nějakému významnému závěru, ale rozhodně prostě pokud si autoři jako cení svého výzkumu, pokud prostě věnovali energii a nějakou mentální kapacitu do toho, aby teda dali dohromady jako ten text s těmi svýma objevama, tak si myslím, že by měli investovat do toho, aby si našli lepšího nakladatele, než je MDPI, který prostě minimálně bude mít pořád na sobě nějaký punc prostě, nebo nějaký spíš jako cejch toho, že to je pochybní nakladatelství. Myslím si, že vůbec jako nedává smysl
se snažit o něčem takovým publikovat prostě a tvrdit, že zrovna ta moje publikace byla jako správně. Když vlastně člověk v podstatě vždycky asi má jako možnost si zvolit jako nějaký kvalitnější nakladatelství, kde tady ty pochybnosti vůbec nejsou. No a konečně tady mám teda poslední kauzu, a to je kauza profesora Adama, kterou jste možná zaznamenali, ta proběhla teďka na konci roku. Profesor Adam byl prorektorem na Mendelově univerzitě a myslím, že měl něco společného i s Masarykovou univerzitou. A během 17 let své kariéry, včetně doktorátu, tak vydal nebo spoluautoroval něco okolo 900 publikací, což je asi jeden článek za pracovní týden. Což je úplně jako neskutečný tempo samozřejmě, to jako není možný jako reálně stíhat. Nedávno získal ERC projekt, který mu pak doplnil profesuře a na podzim 2021 byl zvolen akademickým senátem za budoucího rektora. Když se to oznámilo, že byl teda profesor Adam zvolen, tak se najednou ukázalo na serveru Papír vlna prostě objevů toho, jak jeho publikace obsahují manipulované obrázky. Týkalo se to asi 20 článků. Následně se sformovala jako speciální vyšetřovací komise a ta došla k závěru, že některé ty manipulace nemohly být způsobeny nahodile nebo v důsledku nějakého opomenutí, až se skutečně muselo jednat o záměr jako manipulovat data. No, profesor Adam furt tvrdil, že jsou taky drobní chyby, které určitě opraví a že na tom teda jako horečně pracuje. Mezitím běžel ten proces vlastně jmenování rektorem, takže na konci ledna ho teda prezident republiky skutečně jmenoval, ale k poslednímu lednu profesor Adam nakonec rezignoval na svůj post. Je zajímavý teda, že akademický senát jako se nějak nemělo k tomu, že by ho třeba chtělo odvolat, jo? Že by nějakým způsobem revokoval to své rozhodnutí ho zvolit rektorem. A následně byl teda novým rektorem Mendelu zvolen profesor Mareš, který, jak jsme zjistili, tak má HNX 13, což na profesora není pravda úplně mnoho, tak jsme si tak jako říkali, že tentokrát seděli na jistotu a tam žádný jako pochybný publikace asi nebudou. Tak jo, s tímhletím to tady asi můžu uzavřít. Tady s tím slidem bych teda vypíchnul to poslední věc, a to je, že pokud teda se chystáte publikovat nějakou vědeckou práci, tak opravdu tomu věnujte významnou pozornost, protože vědecké publikace jsou takřka nezničitelné. Lidstvo jako vydává velký úsilí v to, aby se tady ty znalosti nestrácely a v podstatě dává smysl, jako že se o něco takového snaží. Takže prostě cokoliv opublikujete, tak bude existovat jako navždy a vy se s tím budete muset jako pořád vyrovnávat. Jo? Prostě když se přijde na to, že je něco špatně, že se to retrahuje, tak pořád to tam bude, ale navíc tam bude informace, že teda článek bude retrahovaný, takže z toho budete mít jako do životní ostudu. Tak to je asi tak jako všechno, s tím bych asi skončil a jestli jsou nějaký dotazy, tak vy se prý dáváte v chatu, ale do chatu já nevidím, takže to musíte nějak přetlumočit asi. Jo, tak moc děkujeme za přednášku. V chatu je dotaz, tak já ho přečtu. Pokud by vznikl nějaký národní orgán jako pomyslná etická komise začleněná do státní správy, mohla by tato změna pomoci narovnání situace? Je viditelný, nevím, jestli ta otázka jako patří k tomu, tak já je přečtu obě. Je viditelný nějaký trend v narovnávání po zrušení kafemlejnku? Jo, tak to jsou asi dvě různé otázky teda. No, tak ta národní etická komise, tak to je něco, co třeba jako Forum vydažitele podporuje. Mám to tady ostatně napsané na tom slajdu. Je to i něco, o čem víme, že na Radě pro výzkum, vývoj a inovace existuje ve formě nějakého návrhu, takže jako existuje nějaká snaha o to, aby taková komise vznikla. Myslím si, že by to pomohlo, protože taková komise by byla jako vzdálenější tlaku těch jednotlivých institucí, hlavně ze strany managementu těch institucí, se kterými se ty komise jako občas musí potýkat. Na druhou stranu, ta působnost té komise jako by byla velice problematická, protože by to do určitý míry narušovalo autonomii vysokých škol, což je jako prostě posvátná věc, kterou si vysoké školy rozhodně nechtějí nechat jako vzít. Takže je velice diskutabilní, jaký pravomoce nebo jaký prostě vůbec jako možnosti vyšetřování by taková etická komise mohla mít. Ale jako myslíme si, že stojí za to zkusit a zkusit to nějakým způsobem protlačit, protože opravdu se setkáváme jako s různýma přístupama. No.
A co se týká toho narovnávání, to nevím, nezkoumal jsem čísla, ale úplně bych si nedělal velký iluze zatím, protože, jak jsem říkal, tak existují instituce, které stále vnitřně využívají ten kafemlýnek. A samozřejmě pro ty autory je důležitější to, jak jsou hodnoceni svým nadřízeným, než to, jak je jejich instituce hodnocená na národní úrovni. Protože pokud jejich nadřízení rozdělou odměny podle toho, kolik jako vyrobí bodů, tak samozřejmě se budou jako zaměřovat na to. Jo, ale zatím nevím o tom, že by to vedlo k nějakému radikálnímu odklonu třeba od predatorských nakladatelství. To úplně ne. Děkuji za odpověď. Teď přibyl v chatu dotaz, který si myslím v téhle přednášce klademe všichni, tak já ho taky přečtu. Překvapuje mě, že vysoce postavení lidé v akademické sféře, jako například profesor Adam, jsou tak krátkozrací. Vždyť přeci musí dopředu znát dopady jejich činů. Co je k tomu vede? Pochopila bych to dříve, před dobou digitálních technologií. Takže ano, myslím, že teď v momentě, kdo vlastně ví, že jsou ty věci dohledatelné a identifikovatelné, tak... No, jako je to taky věc, která nás zaráží, že prostě si do toho ty lidi jako pustějí, jo, ale evidentně se to může jako dlouhodobu vyplácet, tak prostě ty lidi do toho postupně můžou zabřednout, jo. Ten profesor Adam, tam vlastně nešlo jenom o to, že on publikoval manipulované obrázky, to bylo jako to nejhorší, jo. Ale druhá stránka věci byla, že on masivně využíval právě ty pochybné publikační platformy, masivně využíval MDPI, a další jako podobní nakladatelé. A to teda jako, to bylo třeba věc, kterou my jsme dali jako podnět tehdejší rektorce Mendelovy univerzity a nikdy se k tomu nikdo nevyjádřil. Protože my si myslíme, že to, jako to, že on prostě někde fejkoval obrázky, se dá vždycky jako odsoudit jako nějaký osobní selhání, ale to, že měl takovýhle publikační model a myslíme si, že určitě nebyl sám, kdo ho využíval, tak to už je věc nějakého systémového problému. Jo. A potom jako na té univerzitě, já si myslím, že to tam jako museli ty lidi vědět, jo? Že prostě jako publikuje takovým způsobem, že prostě když někdo vysolí za 17-900 publikací, tak to není v pořádku, není to prostě normální. Jo? A nemuseli vědět, že teda tam má jako nafingované obrázky, ale že vlastně jede takový autorský mlýn jako, a vytváří publikace, tak to muselo být jako do očí bíjící, že to je nějaký divný. Ale jako v rámci té univerzity to evidentně jako spíš bylo podporovaný, než že by se nad tím někdo zamýšlel. Spíš říkal, no to je teda dobrý, protože nám přinesl tolik peněz, že jo. Tak to prostě jako je vzor třeba pro ostatní, jo. A v tomhle tom se bohužel jako ukazuje i jako velice, to možná teďka jako je takový kontroverzní, ale já se domnívám, že dochází k určitý jako krizi té akademické autonomie vysokých škol, kde prostě speciálně akademický senát, který by měl na tady to jako dohlížet a měl by prostě jako nastavovat nějaký standardy, tak prostě je předmětem nějakých jako žebomyších politických bojů a ty často jako nadřazuje tomu tady těm principům, což prostě souvisí s tím, že akademický senát odmítnul odvolat profesora Adama, i když se na něj provalili ty průšvihy, stejně tak jako akademický senát Univerzity Karlovy nikdy neodvolal rektora Zimu, i když vlastně se jako navážil do činnosti etické komise, což je jako hrozný podle mě. Jo, takže myslím si, že hraje roli to prostředí, to bezprostřední prostředí, který prostě může být nastavený tak, že etiku neřešíme, protože potřebujeme peníze. Dobře, děkuji za odpověď. Zeptám se, jestli ještě nějaký dotaz od někoho. Tak já bych se možná zeptala teď já, než se třeba ostatní rozmyslí. Teďka trošku asi pozitivněji. Vy jste se vlastně zmiňoval o tom příkladu té dobré praxe, co máte u vás na pracovišti, ten kontrolní mechanismus, ten pinboard. A mě by zajímalo, jestli třeba znáte ještě nějaké další podobné příklady, jak by se to třeba katedra nebo pracoviště mohlo v rámci nějakých svých interních procesů nastavit, jaké mechanismy, aby prostě zamezovalo nějakým podobným případům, které by nastaly třeba z nevědomosti? No, ne v českém prostředí, ale v zahraničním prostředí, jako v laboratořích, se kterými spolupracujeme profesně, tak je to poměrně běžná věc, že prostě ten pinboard mají okolo toho jako různý pravidla, ale jako většinou tam něco takového je, že se to prostě zveřejní, ten manuskript interně teda, můžou se k tomu lidi vyjadřovat, a prostě pak to ještě jako nějakým způsobem podlíhá nějakému schvalování.
Jo, ale v českém prostředí je pravda, že třeba jako na vysokých školách jsem se s tím úplně jako nesetkal. A myslím si, že to je škoda. Děkuju. Já vidím, že se hlásí Lucie, tak jí předám slovo, aby položila svůj dotaz. Já jsem se chtěla zeptat. Slyšíte mě? Ano, ano, slyším. Děkuju. Já jsem se chtěla zeptat, já jsem měla právě opačný problém, když jsem psala svoji bakalářskou práci, že mi vedoucí vlastně vytkl, že cituju až přes příliš, takže třeba třetinu mi jako proškrtala, že to tam být nemusí. Já jsem se chtěla zeptat, jestli může být právě jako problém i opačné strany, že jako těch citací je tam v té práci potom moc. A jestli to může prostě být problém. No tak to je jako, určitě nemůže být jako etický problém, ale samozřejmě může to být jako problém, řekněme, v čitelnosti té práce, jo? Že prostě když tam jako čtete větu a máte tam jenom jako odkaz, tak jako to může být jako nepříjemný, ale jako z etický rovině to samozřejmě problém být nemůže, že jo, to je prostě blbost. Jako existují okolo toho různý jako zvyklosti, samozřejmě jako co všechno se má citovat a jak důsledně se má citovat, to jako není vůbec jako jednoznačný, jo, to prostě v různých oborech jsou okolo toho různý standardy, to bohužel jako takhle je, no. Ale jako je to docela zajímavý, s tím jsem se teda ještě nesetkal, no, že by někdo vyškrtával citace, protože nejsou potřeba, to je zajímavý. No, protože vlastně já jsem, i když jsem to psala svými slovy, tak jsem odkazovala, nebyly to moje myšlenky, tak jsem odkazovala jako na ten zdroj, kde jsem vlastně vzala ty data, nebo vlastně to ty tvrzení, protože to vlastně jsem měla převzatý z nějakých publikací. Já to věřím, že je správně, no. No, tak právě jako některé ty odkazy mi vedoucí řekli, že tam být že už je to moc, že už tam být nemusí. Aha. Že to stačí třeba odkazat jednou a víckrát ještě nemusím. Jasně, no. No, v tom, jako v tom to je taková šedá zóna, že prostě když máte kapitolu, kde pracujete dokola s dvouma, třema zdrojema informací, tak prostě se dělá, že to prostě ocitujete na začátku a pak už ty data využíváte. Ale samozřejmě jako důležitý, hlavně bakalářských a jako diplomových prací vždycky je odlišit prostě, co je jako převzatý, ať už teda odkudkoliv, a co je vlastně vaše vlastní myšlenka. Jo. A to potom můžete jako v tom textu zdůraznit, teda když je to nějaký váš jako vlastní konstrukt, tak říct, že tady to je teda to vaše. No. To je asi to nejdůležitější na tom. Děkuju. Dobře, tak děkuju za dotaz i za odpověď. Ještě nějaké dotazy? Už pomalu budeme muset končit, tak jestli ještě někdo chce položit otázku. Vypadá to, že ne. Takže já bych vám tedy za nás ještě jednou chtěla moc poděkovat za zajímavou přednášku. A tímto teda ukončujeme letošní blok expertů, letošní semestr. Takže všem bych chtěla moc popřát hodně štěstí do budoucí práce, ať už akademické nebo i další. A panu doktorovi přeju hodně sil a trpělivosti, protože evidentně v této oblasti je ještě mnoho co dělat, takže. No já bych chtěl popřát hlavně teda, pokud jsou to studenti, kteří se zabývají knihovnictvím a informačními systémama, tak je možný, že vy se právě stanete jako těma lidma, kteří budou ta nová generace Jeffrey Bealů. A vůbec bych nepodceňoval jako práci, kterou budete zastávat ve veřejných institucích, pokud budete pracovat na univerzitách, tak to nakonec můžete být vy, kdo bude říkat, jako tohle je špatný a tohle ne. A budete prostě dodávat třeba stanoviska s etickým komisím a takhle. Takže rozhodně tohle je téma, který vás asi bude provázet vaší další prací, tak vám taky přeju teda hodně odvahy a výdrže. Děkujeme. Tak ještě jednou teda díky a nashledanou všem. A doufám, že se všema uvidíme na KISK 30. Díky moc, nashledanou. Děkujeme za skvělou přednášku, nashledanou. Nashledanou.